máš, Járo? Samý zelený pro tebe. Řekni to ještě jednou. Ty jsi byl ty, jo. Járo, co se stalo? Járo! To byl bol. Co se stalo, Járo? Mě kopnul. Kdo to tě kopnul? Ty vole, to je dojšťák. To byla moje zelená. Dobrý. Jak se cítíte, pane? No, Járo. Máš politý dres? Mám ještě hodně. Ale nenechá ani kapku nazvat, vidíš? Takže? Ty jsi mě kopnul nebo ne?